Pes na šrotišti je hra, kterou budu teďka hrát. Je to z platformy Lynx a vůbec netuším, co to bude. Ani nevím, jestli to bude mít obraz na šířku nebo na výšku, ale předpokládám, že na šířku. Takže já to zkusím spustit rovnou. Budou nahoře černý pruhy, nahoře a dole, protože to má takový divný rozlišení a moje strašně důležitá kamera s mým ksichtem by se tam nevešla, abych to roztáhnul úplně. Ale ono to nevadí, protože třeba u Amigy tam mám ten obraz správně roztažený a on to stejně často vykresluje jenom na kus obrazu a zbytek je černý, takže že to bude i tady, tak to nevadí. Takže nějaký pes tam je s nějakým klukem. A zatím to nevypadá, že by to bylo na šrotišti. Tak to odstartuju. Ne, já jsem to odmáčk. Zavřeli psa a zdrhnul. Tak to potom pustím znova. Takový důležitý intro. Získal jsem psa. Jo, tom jako psal on, že mi ho ukradl a že ho mám najít. Takže já můžu chodit, krejt se, koukat se dozadu, nevím proč. Můžu házet nějaký plechovky, skákat. To je asi všechno. Počkat, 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 tohle bylo něco jiného, já hodím plechovku. Ne, dobrý. Tak tady můžu jít určitě do tohohle baráku. To mám na čas. Tohle je pauza. Tamhle nahoře mám čas, pak tam mám nějaký zelený granát. To budou asi životy. Pak se minuli. Tak já sem nemůžu, jo. Tohle určitě k něčemu je. Tak jdu dál. Pták je nebezpečné, hází po mně nějaký hrozně velký bobky. Proč tady ta cihla je modrá? Aha, ona je průhledná. Tam to prosvítá pozadí. Tak mám dát bacha na tuhle velkou myš, což hodím plechovku na hlavu, tak cípne. No, takže teďka jsem na šrotišti, to je správný, co je tohle nějaký pytel peněz. Popelnice nemůžu do ní vlíst. Nemůžu. Tady se nesmí procházet, ale já tam projdu. Jo, to je pytel, už jsem ho chtěl přeskočit. Toho ptáka bych možná mohl taky zabít. No, vypadá, že jo, že jsem ho zabil. Sklad nějakých travers. A hele, tenhle už je chytřejší. A nebo jenom prostě takhle skáče furt. A nevím, že už jsem ho trefil. No, tak teď. Co ten čas? 200. Tak, já ho sejmu. Myš. Co je tohle? Toto asi nesejmu. No tak radši jdu pryč, když už jsem tam proskočil. A tady jsou nějaký odpadky. Já se tam chci koukat, když tam mám takhle jako možnost se podívat nahoru. Nebo tam zalíst. Já jsem tam zalez. Co to je? To je nějaký varhany v kostele, nebo co? To má být. Jsem dal nahoru a ono se to použilo. Takže nemusím vůbec mačkat. Když něco tam je, co se použije tím, že takhle kouknu nahoru. Takže já to mám asi zopakovat, jo. Tohle, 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 tohle. Tohle, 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 v obědem. Takže takhle, takhle špatně. Tak znova. Bude to stejný. Jo, je to stejný. Takže tohle, tohle. No, jako ono je to jednoduchý, ale těžký je to províst. Já se podívám, jestli na tom druhém není něco jiného. Ne, to je to samý. Jak to sakra mám udělat? Že to je tohle, tohle, tohle a zpátky. To nemůžu přece dát. Tady strávím polovinu času. Musím držet, abych skákal výš, pak přeskočit sem a sem
a sem. No, teď jsem to dal, jenže to musím asi udělat hned přesně po tom, co tady to takhle zaktivuju. No, skoro dva jsem dal, ale tak já za chvíli stejně chcípnu, tak já to tady ještě budu zkoušet. Tohle a o milimetr vedle. Už to skoro bylo. Tak zase znova. Jeden, druhý, třetí a zpátky. Jo, mám to. Čas si tady můžu vzít a tady si můžu vzít červený prachy. No, tak jako dobrý, no, ale tady už nic. A neřekl bych, že toho času jsem tady strávil tolik, že mi to za to asi moc nestálo teda. Tam zase pták. Zase tenhle ten ozbrojený myšák, nebo co to je. Každopádně už je to zabitý. Nemůžu tady vlíct dole do té do pračky, nebo co to je, myčka, sporák. Můžu. A tady lezu do věcí. Ježišmarja, co to je. Všechno na čas. Yes, no. Koupit štít za 10 korun. Já mám asi 10 korun. Tak já ho chci koupit. Jo, koupil jsem štít. Nemám prachy, no já vím. Tak už nechci. Aha, musím dát, že ano, chci a pak, že už nechci. Dosud asi nevlezu. Že mě dojde čas. Co s tím? To jsem hodil. Tak dobře. Tu plechovku, že ho to sejmulo. A když zmáčknu znova tu střelu, tak ona zmizí. Ale můžu jít dál. Jo, dobrý, došel jsem na konec. A vystřelím, ta střela letí a jakmile zmáčknu, tak zmizí a házím ji znova. Jo, bylo to snadný. A jdu někam, kde jsou auta. Sekce aut. Vehikly. Zabít. Tady jen to můžu? Můžu. Tady jsou prachy. Jakože jsem si je nevzal. Zelený pták. To je velká změna. Jsem nevzal, protože jsem tam asi nevyskočil. Ne. Já jsem tam vyskočil, ale mi to nedalo. No tak teď jo. Červený, jsem se ani nepodíval, kolik, že mi to dá prachu. 2 koruny, jo. A tohle 5. Pták. Dělá to samý, akorát má jinou barvu. Co je tohle? Je to něco? Není. Tady se valí sud, tenhle se valí taky. Už jsem chtěl říct, že se nevalí. Ještě jsem tady do ničeho nemohl vlíst. Já chci vlíst do nějaký popelnice. A kde je ten pes? Jo, oni mi ho vlastně ukradli. Takže já jsem myslel, že budu hrát se psem. Evidentně ne. Tak, tady můžu zalíst. Nemůžu, jo, můžu, dobrý. Koupit čas za 10. Nemám na to. Jdu pryč. Tak, já ho proběhnu. Tady jsou prachy. To byla koruna jenom. No, nevím, jestli mě to nějak zabíjí, nebo co se to s tím děje. Co kdybych vlastně nějak do auta. Radši zabiju tady toho myšáka, tady to. Ne, ne, 9 korun, 10, 11, takže je to 1 koruna, no, tak to ještě horší, než jsem si myslel. Ne, vracet se nebudu. Jak to, že mě zabil, na mě šáhnul uchem. Co, můžu si tady sbírat? Zase na mě šáhne uchem, nebo čepicí, nebo co to má na hlavě. Office. Jdu do ofisu. Tam jsou otevřené dveře, jakože bych tam mohl jít a nemůžu. Nemůžu. No tak ono se to rozjede samo od sebe, uprostřed obrazu. Vůbec neodpovídá realitě. No. Ale já si tady můžu teďka nabírat tyhle ty peníze, které už jsem dávno sebral a brát si je znovu. Takový cheat. No tak to by mělo jet aspoň od začátku. Ten soud. A nebo tam zůstat stát. Proč je to tady? Když tady nic není. No radši jdu dál. Takže prošel jsem autama. Já tady nějak sjíždím.
židle se někdy rozhodne, že bude prostě sjíždět dolů. Myslíš si, jak seš tvrdej, co? Zkus projít přes Appience. Nevím, co je Appience. Tak, tohle bude Appience. Wow. Ukradnou mi psa a ještě po mně střílej. Takže nečekal jsem takovou zradu. A já mám plechovky, jo. Dobrý, jo. Tady to nechápu, k čemu tam je. Možná mě to čapne. A vyveze mě to někam do bonusu. Ale do záchoda nemůžu vlíst. Já nemůžu nikam líst. Kočkáu! Kdybych měl s tebou toho psa, bylo by to vyřešený s touhle kočkou. Já mám 0 životů. To není dobrý, ale vůbec. No, zabito, tady bude pták. Ten by mě neohrozil, jo. Kočka, která má 3 oči, nebo co to je to červený. Hele, jsem tady bezpečí. Nejradši zbombarduju, tak. Radši vylezu nahoru, tady to bude. A tam nemůžu. Jak to, že jsem tam vylez minule? Hele, můžu do myčky, nebo do sporáku vlezu. Jak to, dítě tam dírá? To by mělo jít. Ježiš, hele kočka, ještě jsem si toho všim. No tak už ani do sporáku mě nepustěj. Dolů. Já nemůžu skočit dolů. To je zase nějaký flag. Tohle si vyzvednu, když už to tady... No a teď nemůžu dolů. Jak to, že nemůžu dolů? To přece v každý hře musím jít nějak dolů, ne? Samozřejmě tady asi ne, no. Tak se musím vrátit. Korunu tady rozhodně nenechám. Pytel plný koruny. Tohle je blbý. Ona na mě vyletí. Už nevyletí. Sud. Prachy. Ty si... Jo, vemu, jo. Jsem myslel, že tam nedošáhnu. Ne, já jsem nechtěl nahoru. Teď mě to tady zobne. Mě se zabije čepicí, ne? Radši pryč. No, teď se nemůžu dostat dolů, to není dobrý. No, tady je semička, ale ona je asi zavřená. Co to tam je? Tam nějaký bordel. Co to sakra je? Bordel. A tohle? No, tak já potom mám skákat a ještě když jsem slez dolů. Aha. Tak tady jsem skončil. Já se tam mám asi nějak chytit nebo něco udělat? No, a to nezní. To byl podvod tohleto. Jsem nahrál 13 930, jestli je to skoro. Počkat, game over, no. Tak to teda nevím. Oni mě dají před překážku, kterou nevím, jak mám udělat. A kdyby aspoň po tu první gumu nedali to zabíjení, abych zjistil, jak se na to pověsit. Zkusím ještě jednou. Já jsem to zase odmačk. Já to neuvidím, to intro. Mám tvýho psa. Jo, my máme tvýho psa. Najdi nás, pokud ho chceš znova vidět. Pan Velký. Proč mi to říkají? Mě ukradli a neřekli mi nic, tak nic nevím. No, jak to, že tady lítá červený? To lítal poprvé taky červený. Tak. Takže oni se ty barvy potom zase zvrátili na začátek, jo. Jsem myslel, že se to obarvuje furt dál. Tady je zase ten bordel, ten, co tam byl. To vypadá, když nějaká ženská mlátí do nějaký hromady něčeho, něčím. Ale to už je moc velká představivost. Do popelnice jdu. Nejdu. Červený pták. Zase tohleto, já ho zabiju, až vystřelí. Tak, stačí jedna rána do kebule, do tohle, do krabice nevlezu. Vlezu, hele. Stej má zbraň za 5, mám, chci. Mám pistoli. Samozřejmě mám 10 nábojů, no. Nemůžu mít rotačák s nekonečným.
ale tady zrovna ta guma, která tam minule skákala. Miau! Pane bože, kvůli tomu, že mám pistoli, tak jsem umřel. To je paradox. Nejmám furt. To se divím teda. Čekal bych, že o všechno hned přijdu. Jak to, že tady nemůžu chodit po plotě? Tak můžu tady do toho? Taky můžu. Jo, to je tohle, jo, tak tady už skákat jak pako. No počkej, mohl jsem zkusit aspoň, jestli to je furt stejný. Jo, je. To mě řekněte, kdo tohle to vymýšlí, že tam vlezu do popelnice a tam jsou varány. Co to má být? Jo, ty si myslíš, že umíš střílet. A podívej se. Ha. Tady vlezu do toho. Co máš? Štít? Vůbec nevím, co bylo, ale ani si to koupit nemůžu, takže smůla. Možná život navíc třeba, ale to by tam bylo asi life. A nemůžu vlíct třeba do něčeho? Do mrazáku, co není otevřený. Totiž myslím, že můžu vlíct jenom do věcí, co jsou otevřený. Ale to jsem si jenom vymyslel, už mám poslední náboj. On to vykryl. Toho mělo zabít přece, do palice krásně dostal. A 3500 padé, 161 času, dostanu za ten čas něco? Dostanu. Mhm. Takže se vyplatí spěchat. Bylo to snadný, jdu na vehikly. Já spíš si myslím, že jdu někam do podzemí, protože tady propadám furt. V reálu. Jestli seberu tuhle složitou korunu, asi neseberu, jak to koukám. Bude mě bombardovat znovu, nebo ne? Asi ne. Tak tohle ale chci, tohle 5 korun. Což ovšem neznamená, že když něco chci, že to vyjde. Že to budu mít. Se musím totiž rozeběhnout chvíli. No nestačí jenom takhle se rozeběhnout a skočit, že jako s rozběhem. To nestačí. Se musím pořádně rozběhnout a pak skočit. Pak teprve skočím víc. Jo, takže ten hák mě zabíjí, ano. Minule mě teda jsem dostal takový dojem z toho. Jsem získal dojem, nedostal jsem ho. Takže mě nezabíjí. Je takový míru milovnej, tam nic nedělá. Tak rozeběhnu na této podlážce, kde můžu udělat tak 1,5 kroku, jak se musím rozeběhnout. Ne, jdu pryč, jdu sem. No tak já už nepřeskočím ani tohle, ano. Já tady naopak, když dlouho držím, tak skočím vysoko a tady mám asi skočit nízko. Jinak hlavou skončím, víme kde. No, takže tady se nebudu rozbíhat. Tak malinko jsem to jenom přeskočil, ale to stačilo. Ještě jsem si všiml tyhle ty výrazný grafiky, že ty sudy jsou tady připraveny k přejetí. Tady bych vlez do tohohle, to nemůžu, já můžu líst jenom na tyhle ty placatý. Tohle jsou placatý auta, jo. 3 nebo 4 auta s placatělí na sobě. Tady jsou pneumatiky, do kterých zkusím vlíst. A ono to jde. Ježišmarja, co je? Máčni A to play. Tady. Je to dobře. Asi jo. Takže jsem si zahrál z kořápky. Tady do toho nevlezu, tak teď budu líst opravdu do všeho. Asi nějaký auto. No, nevím, jak to, že umřel, ale nebudu si stěžovat. Možná jsem hodil tak plechovku v takovém posledním záchvěvu. Nebudu kupovat čas. Já si myslím, že to zvládnu. Hlavně, když chci někam líst, tak já musím držet dolů a chvíli čekat. Protože ono to nejde hned. Teď nevím, jestli jsem neudělal chybu s tím, že jsem si nekoupil ten čas. Ty už čekat nebudu. To uvidíme.
jestli to byla chyba, jestli to nestihnu do konce, já myslím, že už tady konec bude. To je Parchant, mě zase zabil hlavou. Proč dávají ty plošinky takhle blbě? Že na mě může šáhnout hlavou. To asi nikdo netestoval. Skočím. No tak teď jsem nevěděl, jestli mám utíkat, skákat nahoru nebo se skrčit a přitom celou dobu jsem se chtěl jenom skrčit. No. Takže teďka nesmím odmáčknout to intro. Já se na to vysunu nahoru. Tak. Pes si se mnou hraje. Jsme oba šťastní. Přijde tam zlej někdo, veme ho do pytle a odnese ho. A tato animace je docela plynulá, jako odjíždí. Pěkný. No a tenhle ten Parchant mě zabil i teďka. Oni ho znova použili. No, tak doufám, že se dostanu dál. Jestli první pokus byl to nejlepší, tak teda nevím. A tyhle ptáci jsou otravní. Plechovku. Já teda nevím, jestli je to plechovka, to, co házím. Myslím si to. Je to takový něco. Vlezu si sem, nevlezu tak do popelnice. Taky ne, jo. Kdybych málo nechal prachy. Taková grafika, že to člověk ani nepozná. Já do toho skočím. Jsem tak úmyslně nechtěl nic dělat, až jsem do toho omylem skočil. Vypuštěný kolo, to jsou detaily. Tak, já jsem chtěl tady, do toho mě to nepustilo. Tady do toho taky ne, takže tam nebudu líst. Až mě tady, no, protože já už chci jít rychle. A takhle to potom dopadá. Já koukám, že se můžu rozběhnout, i když jsem u bedny. Koupím si zbraň, koupím. Tady já si vůbec nepotřebuju. Já můžu takhle tady běžet do zdi a pak být rozběhnutý. Že když nejsem, tak skočím jenom takhle nahoru a když se rozeběhnu, tak skočím až takhle. A teďka tenhle ten hák přestávám mít rád. Proč se to odrazilo poprvé? Odrazilo se to od té popelnice, ne? Tak já už nevím. Už mám asi vidiny. No tady jsou ty varány, zase jdeme pryč. Já jsem tam u těch varán potom něco sebral. Jsem tam sebral čas a něco. Sem nejde. Jde jo. Štít. Koupím si, nekoupím, já na něj nemám. To je škoda. Sice nevím, co to bylo, ale... Jo, možná, jak mě ten jeden Parchant dohnal, a já jsem se divil, že on umřel, tak to se mě možná dotknul a měl jsem ten štít možná, tak ho to zabilo o mě. Jak by zabil mě, když jsem hrál poprvé. Víď mu to spadlo na hlavu, no. Tak se mi to líbí, tak. Takže jdeme na auta, když tady jsou, ale taky auta, ne? No, nemusí se to přepočítávat tak pomalu. Vehikly. Tak, tady na ty 2 koruny nahoře se asi vykašlu, abych tady půl hodiny neskákal. Jak jantar. Takže rozběhnout jo, ale skočit málo. Dobře, takže jsem zase o něco chytřejší. Takže rozeběhnu se. Co to je? Proč skočil málo, když jsem byl rozeběhnutý? Nebylo to tím, že jsem se otočil. Jsem se zpomalil. A běžím, otočím se a chvíli se zase zpomalím. Aha, nebo možná tím, no nevím. Mně to přišlo, že jsem byl rozeběhnutý. A pak jsem se nějak zpomalil teprve. I po ty...
Otočce. No někdy běžím furt a někdy zabrzdím. No, tak aspoň už vím, jak na to. Tohle zabiju a zalezu si do beden, nebo do kol, do pneumatik, tak. Tady. Jo. Vypadá jako život. Nikdo mi to neřekne, nikde to nevidím. To neznamená, že to tam není napsané. Ten taky nic nebejvalo. Jo, tenhle jde dál. Tenhle minule se mě dotknul. Já nemůžu střílet. Já nemám plechovky. Koupit čas nechci. 30 sekund. Jak to, že nemůžu střílet? Co to má znamenat? Mně došlo střelivo. Jo, ono mě to nějak zmenšilo. Já jsem byl malej. A mohl jsem se nechat jednou zranit. Ale teď to bylo zase vidět. Já jsem byl rozeběhnutý, běžel jsem. A jakmile jsem skočil, tak on přestal běžet a díky tomu jsem cípnul. Protože jsem skočil ne do dálky, ale do blízka. Parchante. Parchante jeden! Fuj. Já jsem chtěl rychle házet a on vlastně, no bych toho moc nehodil moc daleko. Když on mu to tu další střelu hned sežere. No, kde mám životy? To tady nemám životy. Až tady mám životy. Život jedna a jsem na třetím, v třetím levelu. Ve třetím území. Tamhle popelnice a jsem do ní nevlez. No, radši jdu dál, kočka. Nechci, aby po mně vystartovala. No, se tak, tady se podíváme do tohohle, nepodíváme, tak se podíváme do tohohle. Kynic, jo. Kočka. Do kebule pěkně. A nebudu chodit pro ten spodní. Jsem dala bacha na ty kočky, oni jsou takový nehnutě tam. Vypadá jako, že tam nejsou, pak mi vystartujou po hlavě. Bych si mohl sebrat, ne? Tak. Zase jsem tady nahoře, i když jsem nechtěl. Tenhle ten šáč. Ho tam nechám, stejně nemám jak zabít. Co by tohle takhle běželo přede mnou a zabilo to kočku, no? No. Proč je to na červený gumě? Nemá to nějaký význam, nemám to třeba sestřelit, asi ne. A. Doufám, že mě to neslisuje. Tady je nebe, tady mě to nemůže slisovat, no a co? Se rozeběhnu. No, dobrý, jsem dál. Ježíš, kolik jich tam je, já už myslel, že bude konec. No, tenhle mě teďka míru milo mě zastřelí. Já jdu radši pryč, já jdu pryč, já jdu pryč. To byl nějaký jiný. Tuhle parchantka měla namalovanou hubu. Tam již. Tam už určitě něco bylo novýho. No to jsou dobrý teda. A jak já tam mám teďka jako takhle vylíst. Tak se zkusím trošku rozeběhnout. To ovládání ve vzduchu není úplně nejlepší. Když jsem za obrazem a nevidím se. Teda nevím, jak u nich vypadají šroťáky, ale takhle. Možná jsem ho mohl zabít, že jo, než skákat pod něj a bát se. To je tím, že jsem se bál. Strach mě zase zabil. No, tak. Sice ještě nevím, kde kdo vyleze. Už teď už to odmáčknu. Ale už vím, jak na to. Se zajíždím do země. A jakmile se to naučím a už budu vědět, kde kdo má vylíst, tak bych řekl, že to bude celkem v pohodě. Je to taková časovací hra, kde kdo má vylíst, kde kdo je.
Já nevím, jestli tam mám lístat, tam asi nepolezu, protože... buď na to nemám, anebo je to zbytečný. Podívám se. No, zbraň, to je zbytečný. Takže tady v tom prvním to asi nemá smysl. A nebože, já jsem si spletl tlačítka, já jsem chtěl hodit plechovku, aby běžela přede mnou a něco zabila úplně zbytečně. Jsem to nepotřeboval vůbec. Jenom jsem to chtěl, aby to dělalo. No, takhle, aby to sejmulo, sem vůbec nejdu. Toho taky zabíjet nebudu, tebe takhle zabiju do nohy. Tak. Si myslel, že to nepůjde dokonce. A ono to šlo. No tak tohle by bylo lehký, až na to, že jsem chcípnul několikrát. Takže druhý level a pak, jenže zase, když se tady pozabijím, tak jak to mám asi dát dál. Tohle tady nechám. Já, že bych si vzal akorát toho malého člověka, což nevím, kde bylo, na co to bylo. No to byla taková nesmrtelnost, ale nemohl jsem házet plechovky. Já se rozeběhnu, skočím malinko, tak. Ty se rozjedeš, ty se taky rozjedeš. Se můžu zalíst, mám takový dojem. Jo, to je tohle. Jo, to je ten malej. Jo, takže druhou plechovku musím sledovat. Tady. Jo. No, takže mám malýho člověka a nevím, k čemu to má být dobrý. Když nemůžu střílet, o to je to nebezpečnější, ale třeba, že jsem menší, takže mě méně trfějí, nebo já nevím co. No, prostě taková divná nesmrtelnost. No, co tady s tím? Sakra. Nemám rád. Tady ty skorny. Totiž takový pocit, že já to musím přeskočit, nejenom úplně malinko skočit. Ještě by tady bylo nějaký prostranství, jak bych si to mohl natrénovat, ale... Ne, nebo jo? Ještě jenom malinko skočím, tak on zabrzdí. Teď nezabrzdil. Teď zabrzdil. A když skočím díl, asi jsem měl skočit trošku díl. No. Trošku díl to mačkat, nebo držet. Aby úplně nezabrzdil. No, to bude asi ono. To je normální. Jsem s tím málem došel do exitu. Skválně si bych to měl v dalším levelu, to by mě zajímalo. No, takže teď jsem tady. Konečně už nemám holé ruce. Ne, kočka, tady největší nepřítel kočka, která mě sejmula jenom jednou, ale od té doby se bojím. To jsem úplně nechtěl, tady v těch dvou nic nebylo, tady je kočka. Dohlavy pěkně. Soudeček, tady to vemu si horem, když jsem původně nechtěl. Ale lepší je tohle podběhnout, než se tamhle vyhýbat nějakýmu... nějakýmu fleku. Jo, to zaletí za obraz, takže tím pádem to zmizí. Takže ono to totiž běží furt, ta plechovka, nebo co to je? Dokud ne, neběží to furt. Když to běží dlouho, tak to potom zmizí. No, tak jsme zase tady. No, skákat tak, že se nevidím, no tohle nebylo dobrý, to byla úplná blbost, úplná kravina, proč já to dělám? Je to nahoře, já skáču. Jasný, že musím skákat, když je to dole, ne? Já jsem myslel, že mě to dá nahoru. Pošlu jí tam plechovku, tak. A jak to, že teďka tady můžu jít nahoru? To byl zase ten rozběh. Takhle tam nevlezu a když se rozeběhnu... Aha. Jo. No jenom, že dál, ale i vejš. Když jsem rozeběhnutý.
Počkat si, ne, nebudu. Tak já nevím, co je tohleto jako zač. Mám skákat tak, že se za obrazem nevidím. Musím zase rozeběhnout, abych vylítnul nahoru. Je to nějaký takový divný, se mi to nějak nezdá. Kdybych aspoň mohl padat rovně dolů, ale já padám furt šikmo, se mi zdá. No a teď mě tenhle ten oddělá. No, sejmul. Jsem tady. Jo, tady už jsem vlastně byl i předtím. Já nevím, co mě tady čeká. Tamhle nějaký ten parchant. Já jsem ho sejmul na dálku. Co tohle? Radši jsem to podběh. On mě to asi chtěl rozlisovat. Nevěřil jsem tomu, že je to hodný. Kopce jsou naživu. To je z jedné písničky. S mojím henchmanem. Dostaň se skrz kopce bordelu. Počkej, jsem zmáčk něco jiného na té židli. Ne, já jsem si to rozladil. No, to je dobrý teda. Já potřebuji novou židli. Nechte mě, já jsem si tam chtěl zalíst do popelnice jenom tak. Co je na tom divného? Nejde to. Tak tady. Jo, tam už to jde. Co je? Co je? Sklo. Já jsem se někam prolez. Podle mě jsem se prolez někam dopředu. Někam dál. No, až do hrobu. Jestli je game over? No, štěstí ne. Tak znova. Zabít. Se nemůžu. Je plný, tam by něco bylo. Tady prolezu. Tohle zabiju. Protože tady není. Umřel, jsem na něj teďka nekoukal. A mu nevěřím. To házím. Plastik. Umělá hmota, už tady třídili. On jde za mnou! Kdybych se nezvedl, tak mě nezabil. Já jsem nečekal, že jsou takhle chytrý. Ježíši Maria, co to má znamenat? To nemůže. Jde a otočí se a jde zase zpátky a ještě po mě vystřelí. No tak to jsem to pěkně zvojtil teda. Ježíš, vždyť je to tak jednoduchý, co já tam vymýšlím. No, aspoň to tak vypadá teda jednoduše. No. Tak znova, tohle to by mělo být jednoduchý, i když tady stejně chcípám. To vemu na rychlovku, nemusím tady. Akorát bych si vzal toho malého člověka, to je ta nesmrtelnost taková. No, tady mi nic nedělá, hlavně se tady kryju. A když mi pak někdo něco někde dělá, tak se nekryju. Pál. Ne, tam nechci, tam jsou varhany. Ptáka nechám naživu, tohle zabiju do nohy. Tak. Ptáka taky nechám naživu, tohle musím sejmout, protože mi kouká. No kouká mi do cesty, ale hlavně mě blokuje. Tenhle taky. Tak, les snadný. Tady není žádný problém, tady to můžu zmrvit jenom sám. Ostatně jako skoro všude. No, takže teďka level s vehiklama. Můžu střílet takhle dopředu. Ježí, zase tady ten skok. Trošku díle nemoc. Musím skočit. Ne málo a ne moc. A musím být rozeběhnutý. Chtěl jsem sem líst.
chtěl. Myslím, že tady. Jo. Takže jsem zase mrňous. Střílet nemůžu, takže můžu se jenom vyhejbat. Tady bude ten velký. Dobrý, to bylo nejtěžší na celém levelu. No, už se zase otočilo. Ten šahač hlavovej. Sbírat nebudu radši, lepší je život. Budou dva sudy. Nebudou, jo. On se o mě zabil. A teď už bude konec. No já vždycky tady chcípnu na konci. Ale aspoň jsem teda nechcíp. Co je? Myslel, že mě to nesežralo. Ještě jsem měl toho mini člověka. Takže. Co to dělám? Za blbosti? Tak. Prachy tam radši nechám. Vykoupil jsem se. Tak tady je největší nebezpečí kočky, že na ně zapomenu. A jinak všechno taky. Se jich tak bojím, že je to úplně zbytečný. To, že možná třeba ani mě nic neudělají. Když pořád poběžím, tak třeba je proběhnu a bylo by to v klidu. Tak bude určitě taky, že jo. Musím se rozeběhnout, skočit, ale ne moc vysoko, aby mi nezmizela plechovka. Ne, tak tady to nepůjde. Musím blíž. To není dobrý, kočko. Tak ona jenom slítne a pak si ťapé, tak to je v pohodě. Tady bude taky, na ní připravím tuhle tu rozjetou plechovku, tak ještě jednu. Ne, to by mě zabilo, já vím, já ho můžu takhle zabít, tak. Sakra, jsem moc dlouho čekal. Pták mohl nabít mezi tím. To mě zajímalo, kdybych šel takhle k té kočce ze zhora, jestli ona by skočila zase dolů, nebo šla přímo po mně. Tak. Tahle ta hrozná část s tím úplně hrozným koncem. Sejmout tohohle blbouna. Dobrý. To se povedlo. A tady bude na konci ten další blboun. No jo, už tam je. S červenou čepicí. A tady jenom proběhnou, to je úplně sranda. Tak dobrý. Tak tohle už by taky jakž tak šlo. Skóre 15 000, 16. Tak. A teďka. Tady s těma prolejzačkama, já nevím, jestli to mám prolejzat. Já zkusím neprolejzat a půjdu normálně v klídku. Nejsou záchody. Kočka. Tohle je cín. Papír. Oni třídějí i cíny, jo, co to je za blbost. To budou asi plechovky, nebo něco takového. To je blbost taky. Tak nevím. Sklo. Jo, tady jsem vylez asi minule, ne? No takový dojem. No tak to byla zkratka. Plastik, ano, to znám. Jo, tady jsem se zabil. A tady mě dodělal tenhle ten parchant. Ale tentokrát jsem se ho nebál. A já budu muset jít nahoru, už to vidím. Tam jsou prachy jenom, tak tam nejdu. A ještě k tomu zelený. Když se podíval taky jednou zase. Co to bylo? Něco se tady červeného stalo nade mnou. Někdo uvěsil strom nějakýma poklicema z auta. To je nějaká díra. To je nějaká díra dohromady bordelu. Kočka tam letěla a on mě zastřelil. Teď půjde jako znova, mi chcete říct. Ano. Ale teď už jsem byl připravený. Mám jít do té díry. Já chci jít do té díry. Smočel. Koupit čas.
Ale chci. Ježíši Maria, to jsem si vykoledoval tohle to, jo. Červený, ale 5 korun. To mě bude stát život. Proč já tady lezu tudy? Protože dole chodil ten stříleč, ale to jsem mohl dělat. A tady jsou sami ptáci, co je tohleto. Můžu tam? Nemůžu. Naštěstí. Čas ještě mám, co bych se podíval tady do těch krabic? Nic. Asi někdo vylítne a bude mě oddělávat. Nějaký šutr, nechce mi spadnout na hlavu, doufám. Vystřel si. Tak. Aha, já jsem tam dokonce musel. Musím se rozběhnout na šutru. Hl? Nějaký poklad, pistoli jsem dostal. Mám nad hlavou, nebo to je nějaký železo, jenom tak, co tam bylo na pozadí. 26 000, co to je? V tanku někdo? Já mám střelbu. Nekonečnou střelby. No to je dobrý teda, co tady s tím mám dělat asi? Vystřelí. Jsem trefil do šišky a nic. Nemůžu sem zalíst. Tady nechci bejt. Mám takhle zabíjet? Asi ne. Jo, tamhle nahoře má 4 životy asi. Tak do hlavy ho mám trefit. Podle mě. Jo, už má jenom 3. Toho mohlo trefit, ne. Já jsem tady takhle v bezpečí, není to nějaký podvod? 2. Jsem skrčil. To by ho dostalo, kdybych si trefil. Už má jenom 1 čárku. Nebo 1 životnost. To bylo moc málo. Moc nízký. Tak, je po něm. Cípnul. Dal mi srdíčko. 35 tisíc skoro. Bodů. A pes mi zase ujíždí. Uvidíme, jak daleko. Se dostanu bez toho, abych byl někde doma za domem. Takže já musím pokračovat dál. Krásný. Krásný, opravdu. No jo. Takže už nejsem, co to tady zkoušíš? Už nejsem na šrotišti, už jsem ve městě. Kočka černá. Já! Dobrý. Co kdybych vlez do schránky? Prostě nejde. Tady se odvírají okna. Tam radši nepolezu, ještě by mě to zabilo. Chtěl bych do toho sice vlíst. Tady spadl nějaký květináč. Ještě jsem zkoušel vlíst do koše, jinak by mi spadl na hlavu. Kočka. Aha, už jela. Telefonuju. Blikám, já jsem asi neviděl, ne to, nesmrtelný. Radši tomu nevěřím. Aha, tak teďka jsem se tomu přesvědčil, že asi jsem opravdu byl, protože mě trefil. A nic se mi nestalo. Tak tyhle ty pixely, tady byly kočka. Tady je zahrádka. Pták to tam chtěl pohnojit, ale nestihl to. Tohle bych si mohl vzít, já už mám 30 korun, no tak radši ne. Nevím, co znamenají ty odvírací dveře v okna, ale myslím, že to znamená, že mě to zabíjí. Takže tam radši nelezu. Tamhle je zase něco nahoře. Vypadalo jako malý záchod, ale snad záchod z okna nikdo nevyhazuje. Už tady dlouho nebyl žádný střelec. Masakra, proč já mám vždycky pravdu? A už by tady mohl být taky konec. Vypadalo jako, že mi to spadlo na hlavu a nic se mi nestalo. Nebo jsem to možná sestřelil. Ne, to nejde. Tak já nevím, co se stalo. Co to je za dlouhý level, sakra? Nechte mě už. Jde zpátky pták.
No konečně, konec. Co ještě, když si tady zavolám? 2500 za to dostanu. No to nebylo zavolání, to bylo za to, že jsem došel do konce. Vůbec. To nikdo asi nepředpokládal. Jo, hele, volám. Zvládneš to ve velkém městě. Pojď za náma a zjistíš to. Prosím vás, zjistím, jsem vám oddělal i tank. Tak, bude bombardovat a poletí zpátky. No, to je hezký teda. Tady budou nějaký další úrovně, to se mi vůbec nelíbí. To budu ignorovat zatím, dokud to půjde. Co je tohleto tady na zemi? To se mi nelíbí. Radši to přeskočím. Něco mi spadlo na hlavu. Kočka, já jsem ji neviděl, ta byla maskovaná. Černá kočka byla maskovaná na tom červeném pozadí. Tady proti mě hraje i grafika už. Takže tady mi něco padalo na hlavu. Někde. Nevím kde, nevím co. Tamhle. Už jsem to viděl. Vidím i tu kočku. Čekat tak. Na barák postavili v roce 2001. A já můžu jít dolů. Nebo nemůžu. Do metra nějakýho. Asi ne. Banka. Tamhle je kočka. No jo, byla tam. Tentokrát schovaná ve tmě. Černá kočka schovaná ve tmě. Tohle nevím, jestli mě furt zabíjí tady ten flek na zemi. To vypadá jako obyčejný nějaký. No, je to obyčejný nějaký. Nic to nedělá. Proč mi to nepadá na hlavu tamhle to? Tak ne, taky nechci. No, ty myši jsou hodný. Zase květináč. No, za chvíli bude nějaký střelec, už dlouho nebyl totiž. Sakra. Dobrý. Tady skočím do toho, jo. Ne, jdu dál. Jsem myslel, že mám zalíst dolů. Já potřebuji nějaký životy. Jsem do vás zbytečně nějak ztratil 50 000 korem. Jo, a jdu do těch. Do stok. Že prej tady nahoře už by to stačilo. Kde je to v pohodě. Prostředí. Modrá myš. Vypadala jak nádražák. Kočka. Já ji vidím. Myš. Nepůjdete dolů, viď, že ne? Jsem ti to ukrát, hade. Ale kočka ta ale po mně půjde asi. Já musím ji zabít. Já nemůžu tady je nechat bejt. Musím to všechno vyvraždit, protože by mi slítla na hlavu. Já ji znám. No a teď jsem skončil. Tamhle je střelec. Doletí tam to? Nedoletí. On ale stojí na té rouře, takže já tam jdu taky. Já, aha, vevnitř můžu stát. Já tam nechci stát. Já, ale budu muset. Prčic, to je blbý, to je blbý. To není vůbec dobrý, to jsem nechtěl udělat. A já žiju zázračně. Co já budu dělat? To mi teďka řekni. Třeba takhle trefí do hlavy a je po něm. No a jak to, že tady můžu stát na tom? Tady zase ne. On se zabil, had. Spáchal sebevraždu utopením. Tady taky asi spáchám sebevraždu utopením pod kapkou. Tamhle je druhá díra. Já jsem se bál té druhé díry a on tady byl střelec. Ještě žiju. Jsem zase od začátku, ne úplně. To chodím vždycky úplně od začátku a mám dojem, že ne. Ale tentokrát jo. Fuj, jsem myslel, že už ho to ani nesejme. No, kočka. V pohodě, jenže tohohle jsem zabil úplně nějak haluzoidně.
když to budu házet na druhou stranu, tak ho asi nezabiju. Tohle bude asi ten jediný způsob. Tak. Nakonec to vypadá jednoduše. Tak, tentokrát jsem nedovolil hadovi, aby spáchal sebevraždu. Radši jsem ho sejmul sám. Takže, musím za tu kapku. Dobrý. A pořád nevím, jestli oni mají nějakou životnost, nebo záleží, kam je trefím. Že do nohy třeba třikrát a do hlavy jenom jednou. Jestli to tak je, nebo ne. Hada to určitě nezabíjí, to známe tyhle nespravedlnosti. Raz, dva a jdu. On se tam zastaví, když hází. Radši půjdu ještě chvíli spodem, než vylezu nahoru. Ne, nepůjdu. Můžu sem? Já jsem sebral nějakou nesmrtelnost, nebo co? Dobrý, žiju. Já jsem se propadl. No, tam je zase střelec, co když ho tam nechám? Vymstí se mi to? Určitě jo. Zdá se, že ne? No, teď si musím rozběhnout. Rozeběh, tak. Tady ne, tohle je blízko. A tady bude střelec, tamhle kočka. Tato schytá. Tamhle zase východ nahoru, ne? Ale tam je... Nebude tady výles. Jsem dlouho nepoužil tohleto. Tak tohle je pěkný. Kdybych zabil jen nejdřív toho dole. Potom tohle šášulu. Vypadá, že je to nějaký pes, ne? Oni mi psi unesou psa. Mám asi trefit. Takhle. Tak. A tamhle dole je exit. A on tam hlídá nádražák. Ale telefon, asi jdu zavolat. 2500. Tak já si musím volat. Kdybych šel někam jinam, tak by to třeba nešlo. Ale zase mi to dává... Protože jsem tak hodnej, tak auto čeká... Na mě, nebo co? Ale zase jsem za to dostal, za to volání Ježíši. Za to volání jsem dostal bonus, takže... Co to je za ovládání? Jaký divný ovládání, nevím vůbec nic. Jo, ono se to rozjíždí. Já přidávám ono, než se to rozjede. Tak to teprv... No tak tady jsem skončil. Nevím, jak se tak šlo, ale tady ty kapky teda to vůbec nevím, jak mám jako zvládnout. Možná takhle. Co je tohle zase? Nějaký vodotrysk. Kapka. Další kapka. Musím to stihnout rozjet. Já jsem to málem nestih. Já žiju. Vůbec nevím, jak je to možný. Jestli to vždycky rozjede. To byla ostrostřelba tohleto. Tady musím počkat teďka, ale už... Uf. Jak to, že nechcí? Ten parchant, on to vykryl. Ne. Jsem to skoro měl. Ale ne. Tak to je škoda. To ne, tohle mi nedělejte. No, asi to budu muset zahrát ještě znova, abych zjistil, že teďka už se nedostanu vůbec nikam. A mohl to ukončit. Tak ještě jednou to zkusím teďka, když už jsem v tom profík. 4 životy,
Ty prachy jsou úplně k ničemu, vůbec je nepoužívám. Tak schválně, jak mi to půjde teď, když jsem se dostal daleko? Já bych řekl, že se tam vůbec teďka nedostanu, že to bude úplně mnohem horší. Musím nějak takhle zjít. Nebože, ten je tak otravnej. To byl zásah a znova. Tak. Jdeme dál. Tady nebudu hrát na varhany. Taková speciální minihra. Byla tam jenom jednou. Ne, jako neříkám, že jsem vlez do všeho. Jako, že určitě ne. A když na konci jsem tam mohl vždycky telefonovat a dostal jsem za to prachy, tak já příště zkusím netelefonovat. Jestli to taky půjde, jestli se tam teda dostanu. A tady bych taky něco mohl teda jako udělat takhle a dostat za to prachy, ne? Asi ne. Tady to asi nejde. Možná to dostat, dává prachy jenom u telefonu. Podle mě to tam bude taky takhle udělaný, že nemůžu, že musím ten bonus dostat, musím zatelefonovat. A když to neudělám, tak prostě se nedostanu do dalšího levelu. Moje neoblíbená věc. Tak, zvládl jsem to. Jsem sem chtěl, že jo? Takže tamhle ta flaška. Dobrý, tak tohle mi jde. Já nemůžu střílet, takže zkusím se dostat nakonec do dalšího levelu bez toho, aby mě zabil ten poslední páprda, který mě vždycky zabije. Já nevím, kde je. Ještě není on. Asi tady někde. Asi hoď ten bobek. Ježíš, další bobkáč. No, tady je ten hlavoun. Tady bude. Tak pojď. No tak to je zatím sud a teď. To taky není on, sakra, kde seš? Jsem na tebe celou dobu připravený. Teď seš tady. Tak a pryč. Vlácem to. A schválně, jestli v novém dalším levelu budu zase takhle malej. Nebo jestli mi to seberou. Si skoro myslím, že mi to seberou. Si řeknou, ten je moc dobrý. Seberem mu všechny power-upy. Ale já jsem furt malej. Tak dobrý. Nevím, jestli to úplně nejvýhodnější tady, protože já nemám jak zabít kočku. Musím proběhnout. To není asi dobrý. Ale zatím mi to vychází. No a co udělám s tou kočkou tady? Tohle bych si mohl vzít, když se tady tak válí. Zase proběhnu. Radši půjdu spodem. To asi nebylo dobrý. Přeskočím mu hlavu. To bylo jen tak teda. Rychle pryč. Kočka. Kočka nahoře. Tak teď uvidíme, co se stane, když půjdu horem. Taky jde dolů. Jo. Ona se možná vyděsí a vůbec nejde po mně, jenom zdrhá. A v cestě jí náhodou stojím já. No a co udělám tady? Tady chcípnu, aha. Protože já bych ho nemohl za... Teď jsem dával dolů, to byla taková blesková reakce, že rychlost světla by mi mohla závidět a mi to nevyšlo. Já nevím, jestli to mám zkoušet proběhnout tu kočku, asi ne. Si vylezu hezky sem nahoru, když se povozím. Toho budu muset zabít. Nebo zabije on mě. To je taky možnost, ta pravděpodobnější. No tak tady už to vidíme, že mi to půjde rozhodně hůř. Se ani nedostanu tam, kam chci. Cítím v kostech.
že to hraju úplně jak lama. Cítím v kostech, že by to šlo ještě se dostat dál, že tam není nic úplně zatím teda úplně, ale ještě to bude asi dlouhá hra. Nic, kde bych to nemohl překonat dál, protože zatím tam byl jenom jeden boss. Ty tam budou určitě minimálně tři, asi ne víc. Ne, Ježíši Maria, no tak to už je konec. Nic mě tady neohrožuje, já sám spadnu dolů a zabiju se. Dobrovolně úplně. Tak co na tohle říct, to já už nemám slov. No tak ale už nemá cenu, já to zkusím asi pak ještě jednou, ale nevím. No neumí padat rovně dolů prostě. Pořáčik mu, to je celý hlavní problém, tak ještě jednou. A naposled teďka. Teďka už naposled. Takže vidím, že to nikam nevede, ale vím, ale měl bych ještě tu šanci se dostat dál. Cítím to tam, že to šlo. Tam jsem dělal zbytečný blbosti, ani nevím už radši, jak jsem umřel. Ale vím, že to bylo nějak úplně trapný. Já totiž jinak zásadně neumírám. Ne, nezastavovat. Jak to, že teďka? To, že někdy, když vystřelím, když stojím, vystřelím a chci hned jít, tak nemůžu a musím počkat, až on dokončí tu animaci toho hodu. Ale když běžím a hodím, tak se nezastavím. Je to v pohodě. Já nevím, proč mě takhle ukazej. A jak sem nepůjdu. Tohle zabiju do nohy. Tady bych si mohl vzít. Jo, tady jsou prachy. Aha, červený. Počkej, já jsem někdy zapomněl na to, na tu miniverzi mě, ne? Nebo to je až v dalším levelu, já už vůbec nic nevím teďka. Asi až v dalším. No tak to napočítejte, pošlete mě tam vehikly, to bude asi tady. Ne, opravdu už. Už nevím, čí jsem. Jo, tohle, ale vím, čí jsem. Tak jako dát do hry takovou překážku, kde musím běžet a zmáčknout ne moc málo a ne moc dlouho, ale jenom tak akorát, abych to přežil a ještě to načasovat, tak to teda nevím, co na to říct, takže tamhle ta flaška bude tady. Dál. Jo, tady zase chci střílet, zase nemůžu. Ale mi líznul boty. Ten jsem skočil docela dost málo, už jsem se bál, že mi to nevíde, ale mně přijde, že tenhle ten chodí trošku rychleji, než tenhle ten mňous. Takže to zvlád. Bude asi něco jiného, pak bude ještě něco jiného, pak bude prv on. No jo, už je mám přečtený, au. No tak dneska mi to nevyšlo, ono stejně s těma plechovkama, když je mám k dispozici, se mi hraje líp, že nemusím přeskakovat tady ty mamlase. Jenže zase pak to znamená, že mě trefí a je po mně, no tady když mě trefí, tak po mně není. Jsem měl nadsvětelnou reakci a proto jsem to přežil. Ne, tak takhle to taky nepůjde. Tak. Ještě nemám otestováno, jestli když jsem velký, tak jestli taky můžu podběhnout.
kočku. Proč já tady chci sbírat tohle? Ne, přes ten flek chodit nebudu. Radši tohleto podběhnu. Zase tahleta kočičanda. Půjdu horem. Tady aspoň vidím, co mě čeká. A tohle ho nesejmulo. Proto málem sejmul mě. Kočku to sejmulo a jsme zase tady. Mi stačilo dát větší plošinky, nebo aby ta postava dokázala padat dolů rovně. No, tohleto. Tohle už bude ten střelec, který mě kuchne. Ale on nestřílí. Z nějakého důvodu. Jsem ho sejmul. Můžu pokračovat. A tady bude zloduch. A teďka už by to mělo být v pohodě, protože tohle bylo úplně nejhorší z celé hry. Tak. Tak už mě puste na toho tanka. Sejmu, že nebude vědět. Tak já se tady asi portnu, abych nemusel chodit takovou dálku, že jo. Jestli se neportnu zpátky náhodou. Tady bude ten parchant, já to moc dobře vím. To nemůžu projít. Dvě rány. Žiju. Do plastikový bedny mám vlíst. To je zase tenhle ten. Já jsem tam radši asi měl vlíst. Ne, tady zase volej. Jo, tady jsem z něčeho sebral. Nebo vystřelil tady. No, ty prachy. Stačilo skočit nebo střelit a oni se tam objevili. No tady to bude těžký. Kočka nahoře a dole střelec. Úplně jednoduchý, co tam nabízá nějakou blbost, kterou jsem nechtěl, takže ji nechci, jedu dál. Já chci už, aby byl konec. Ale nemyslím to tak, jako abych umřel. Aby byl konec levelu. Tak bude střelec, je mi to naprosto jasný, když dlouho je klid, tak přijde. Nepřišel. No to je šutr. Tady na šutru, aspoň že střílej, jenom tak jako, že když vystřelí, tak pak mám čas chvíli tady blbnout. A tamhle na popelnici jsem dostal truhlu. A dostal jsem pistoli a to je na ten tank. Řekl bych sice, že je na tank, no i když to není vlastně na tank, že jo, to je na jeho hlavu, na toho řidiče. Já půjdu se dolů, se skrčím. He, vylez a hned jí schytal. No, kdo tohle vymýšlel? Ukradnou mi psa a pak proti mě bojují v tanku. No pojem. Paráda. Srdíčko, doufám, že to znamená, že jsem dostal život. Tak jsme pryč z domova, tady je ten dlouhý level. Tady mi budou na hlavu padat květináče. Kočka. A musím dát bacha na tu maskovací černou kočku. Tamhle jsou prachy a kočka. Tak ty prachy si nevemu. A nemůžu ani propadnout plošinkou dolů, to mě docela vadí. Tamhle je květináč, ale horší je, že teďka přijde střelec. Naštěstí je blbej a když se skrčím, tak to je celá obrana, která mi k tomu stačí, pokud nestihne doběhnout ke mně.
nějaká myš nebo střelec. Střelec bude teď. Kočka. U zavíracího okna. Vypadá, že otevřený je díl. Je to sice jednoduchý, jo, ale radši bejt v klidu. No, tenhle bude v obou strany pták, ne? No jo. Jsem měl nějak zabít. Tak. Střelče, pojď. Čekám na tebe. Už tady dlouho nebyl. Dvě rány do nohy a je po něm. Tady jsou květináče, já je moc dobře vidím. Tak, střelec to schytal. Tady je červená. Proč některý jsou červený a některý ne? A rozhodně nejdřív potřebuji zabít tady toho bombardéra. Já vlezu, můžu do toho vlíst. Nemůžu, já na to kašlu. Tak telefon, a já ho nebudu brát a jdu dál. Sakra, ono tu jde. To jsem nečekal. A teďka mi teda nemůže říct nic z telefonu, ta cutscéna. A může. Sakra, jsem se okradl o body, aha. Tak to jsem taky nečekal, že to půjde. Jsem myslel, že bude povinný zvednout to sluchátko. Tak. To mám zabíjet, jo. Jsem takový milovník ptáků. A musím je všechny vyvraždit, no dobře. Tak, pojďte další. Já vidím květináč. Vidím kočku. A nějaký ten pták by mohl zase přiletět na ogrilování. Takže tady budou, zdá se mi, ty květináče i tam, kde je nevidím. Kočku svůj tmě jsem viděl. No, já musím vyskočit, protože ono je to moc vysoko, že by to nespadlo. No, tak já nevím, čeho se bojím, když to nepadá, když je to vysoko. No, se pták ogrilujeme. Tak, jen tak, málem ogriloval on mě. Asi bych se na to grilování měl vykašlat. Střelec, ano. Teď můžu dolů. Respektive musím, já musím úplně dozadu, ale je tam nakreslená díra, jakože půjdu dolů. No. Takže teďka stoky. Ty budou horší. A úplně nejhorší bude to lítání. Kočka. Nevím, co dělá kočka ve stoce. Dobrý, nechám ho tam. Nechám ho žít. Já jsem milovník hadů. Myš jsem tam nechal. Jsem milovník myší. Ty párchám, ten. Milovník tohohle teda nejsem. Nevím, co to je. Ale rozhodně to chci zabít. Asi pes? Bych řekl. No. Jsem to tady dělal takhle, vystřelit. Takhle, vystřelit. No a zice moc sejmu. Proč mi tohle dělaj? Protože jsem moc hodnej, všechny budu vraždit. Ne, že bych to doteď nedělal. Ne, musíme v klidu. Jinak bych zapomněl třeba na kočku nebo na hada, který tady vyleze. Další kočka. Ugrilováno. Tady to radši přeskočím, to koleno. Tam radši, teď jsem tam chtěl skočit a hned zaútočit, ale to ne. Já myslel, proč já myslím, že mě to netrefí. Ne, u téhle hry se nesmí myslet. Tady bude had, tady bude myš, tady bude kočka a tady umřu.
Jak to, že teď, když jdu a spadnu, tak padám rovně a ne šikmu. A když skáču, bojím. Zase se moc bojím. Ne, nesmím se bát, je to nějaký trapák tohleto. Jau. No, takhle to dopadá. Tady bych potřeboval pistoli, nemůžu si tady někde koupit. Prodejte mi pistoli, když tady do toho lezu nebo zalezu. Ne, nikdo tady nebydlí. Tady, hele, někdo tady bydlí. Dejte mi pistoli. Já jsem se dostal dál. Ježišmarja, tak já tady blbnu úplně zbytečně. Ten se utopí. Já jsem ho mohl přeskočit, já jsem mu ztratil 58 životů. Úplně o ničem. Ježiši. Když někdo hraje jak lama, tak není na to co říct. No. Vemu si tady hasičák, dejte mi to. Do baráku vlezu, nemůžu. Už jsem zatím, naštěstí jsem zatím. Hadice. Jak to, oni tam kapají dvě? Já chci vidět druhýho bose. Tak takhle jsem předved, jak to nehrát. Kdybyste to někdo hráli, tak abyste si to vyvarovali. No, říkal jsem sice, že naposled, ale ještě jednou si to dám. Já bych chtěl vidět druhýho bose, prosím. Ať nedělám úplný blbosti. To by mi úplně stačilo. Takže. Jdu na to. První level je samozřejmě v pohodě, úplně v klidu, tady mě nemůže nic překvapit. Já chci do stok, tam to ještě neumím, tam je to zajímavý, nebo nevím, co mě tam úplně čeká. Ty parchante zase. Tak. No, ani ptáka netrefím, už ani grilovat ptáky neumím. Zabiju do nohy. Tak. Nebudu si to brát, když to 50krát přeskočím a nevemu si to, tak si to prostě nevemu. Tohle už jsem musel zabít, už jsem viděl, jak vyšpuloval zadek na mě. Tuhej. Dobrý. No, takhle by to mohlo být furt. Teď to bude horší. Tady musím vybrat akorát jednu popelnici. Ale ono to by je horší možná jenom proto, že já tady hraju jak lama. Že já nevyužívám vůbec ty zkratky, které tady určitě taky jsou nějaký. Teď začnu do všeho líst a to mě bude zase stát život, už to vidím. Je někdy lepší hrát to jenom tak, jak už to člověk vidí. Nehledat nové věci, protože ty přináší nové smrti. Poslední plechovka. Myslím, že tady je dobrý. Takže jdu. A tady ale není do čeho vlíst. Hele, život. Ve stromě je život. Sakra, ono to není tak tupý. No tady prostě jsou různý bonusové věci. Jenom já je všechny přeskakuju. Takže do všech stromů je dobrý líst. Počkat, teď nesmím mudrovat. Tady bude ještě ten... Jsem to chtěl říct a teď to bude vypadat, že jsem to nevěděl. Tady ten hlavovej. Nepřítel. Úplně v klidu. Mi tam dávají nějaký podlášky tam, abych ho přeskakoval přes to, když já to vemu takhle jedním skokem, ne? Tak.
jsem tě viděl. Sice nevím, co z toho ještě vyvedu. Asi tohle. A sakra, musím podběhnout kočku, přeběhnout myš, podběhnout ptáka, podběhnout kočku, přeskočit sud, vylíst na pletivo a mazat rovně, podběhnout kočku. A radši asi půjdu nahoru, až už jsem tady, jak si to vemu, 15 korun mám. Abych si mohl něco koupit, sice, ale on mě nezabil, to je zajímavý, já ho když tak se střelit můžu, ale on mě nemůže zabít hlavou. Nespravedlnost směrem ke mně, to se divím. Díkočko. Ne. Já když konečně vylezu horem, tak spadnu dolů, abych musel stejně nahoru. No, tak teďka tohle to zase. Ne, já jsem myslel, že jsem mrtvej. Zapte ho. Dobrý. Já jsem nevěděl, že jsem ještě furt mrňavej s nesmrtelností. Nebo s jedním možným zásahem. Tak. A ježíš, to je zase tohle, to nemám rád. Tady je ta zkratka blbá. Kde vylezu hned u něčeho. No, u ptáka, který mě bombarduje, ale ještě tady hned vyleze, že jo? No, ale to moc dobře vím. No a tady teďka polezou všelijak, což vůbec nechci, plastik, tam jsem, jo, tam je nahoře ten hák. To není dobrý. Kdybych, do žádného umělý hmoty nešahat. Nepolezu tam. Kdybych byl tady dole, tak je to úplně v klidu, tady mě nemůže nic zabít. No. Tak, tady dostanu srdíčko, nevím teda doteď. No to nebylo srdíčko, ale podívám se do stromu. Nic. Do popelnice nic. Do aut nic. A tady bude ten, co jsem si myslel, že je nebezpečný, ale on byl úplně trapný. Tak. Tady dovnitř zase nevím, co tam bylo. Co tam prodávalo. Něco, co jsem nechtěl. Čas. Nechci. No dobrý, takže já jsem si ho vyvolal znova. Takže mi zabil, paráda, no, super, hlavně jsem se šel dívat do díry, no. Nedívat se do díry. Ani do umělý hmoty. Tak ještě zabiju za trest zezadu. Co to tamhle, jo, tam tudy jsem šel horem vlastně minule, no. Nepůjdu tam. Já jsem zase ztratil úplně zbytečně životy. Úplně zbytečně. A nejhorší na těchto hrách je, že příště bych už věděl. Příště bych to mohl zahrát líp. Tady skočím vždycky bez rozběhů. Tak. Takže bude. Boss. Tady můj pes musí být ale vzácný, když na mě jdou i s tankem. Schytal to, teď tam radši nepolezu. Já bych tam teoreticky mohl líst po každý střele, myslím si, ne, asi ne. Někdy to bude nebezpečnější. Já jsem nespad dolů. To bylo blbě. Teďka například, no ale on zase vystřelil až později, tak já nevím, no. Zkoušet to radši, teď se bojím, když jde ke mně. To netrefil. Radši se budu bát. Ještě dvě střely. Tak, už jenom jedna. Radši počkám, než abych přišel o život. Dobrý. Tak, to by bylo. Teďka město. To by mělo být v pohodě. A potom ty stoky, kde jsem zjistil, že jsou ty zkratky. Tady budou maskované kočky a tyhle ty střelci, který by měly být, tady by měly být všechno v pohodě. Hlavně nespěchat.
Jo, akorát ty ptáci. Ale když zaběhnu za obraz, tak je to v pohodě. Kočka. Telefon, já si zavolám. Jo, já jsem nesmrtelný. A konec. Konec nesmrtelnosti. Takže telefon mi dal nesmrtelnost. Jo. Tady jsou tyhle ty okna. Otevřený je dlouho. Už víme. Aspoň je dobrý, že ty kolize tady nejsou úplně takový vražedný. Že opravdu mi ten květináč nespadne na hlavu, když mi voholí nos. Tak to je dobrý. Kolikrát si říkám, že už mi musel spadnout na hlavu a ono nic. Kam to leze? Málem mě dostal. Tady bude pták. Jsem si na něj pamatoval. Nechám ho zalítnout. Nenechám. Jo, já jsem ho zabíjel takhle. Tak. Jo. Tady zvednu telefon. 2,5 litru. A konec. Tak ještě jedno město a pak konečně do těch mých oblíbených stok. Tady nejvíc mě asi štvou ty ptáci. Já musím oddělat. I nahoře jsou možná nějaký bonusy, nějaký 150 životů, já tam vůbec nechodím. Možná by nebylo od věci to zkusit. Tady je květináč. Kočka! Do prčí. Zase zamaskovaná na tom červeném pozadí. Co je to tady nahoře? Co bych tam... Já tam nejdu, ne? To dopadne zlé. Kočka. Květináč jsem zase neviděl tentokrát. Já ji netrefím. No, to je dost. Tady bych mohl nahoru. No jasně, a sejmeme je pták, to určitě. Nikam nejdu. Tady potkám střelce radši, kočka, se maskovaná. No konečně, střelec. Bude to nějaký květináč? Bude. Ale nebezpečně jenom pro skákání. Tak. Takže tady nejhorší jsou ptáci. Květináč, tady bude střelec zároveň, že? To už si pamatuju dokonce. Tak. A jsem tu. Žádný telefon tady není. No, tady jsem ani nevyzkoušel žádný dveře, nic. No a teďka můžu začít zkoušet líst trubkama. Tady. Nic. Jestli kvůli tomu chcípnu, že tady budu líst do všeho možného. A jsem tak daleko, jo. No jo. Ale, sakra. To jsem zase dál, jsem 30. ulice. Nebo nejsem. No a co tady, ale? Mám nesmrtelnost, no to je hezký. Aha, to můžu přeskočit, ale 40. ulice. To jsem měl spěchat víc. Nejsem zase zpátky náhodou. Abych řekl, že jo, tady jsem přece před tím střelcem. Ale počkej, když je to ta 30. ulice. Tady by byla kočka, ale to není to, ne, to jsem jinde. To je jiná kočka, 50. ulice. Radši zalezu.
Co je zase tohleto? Co to má znamenat? To je 20. ulice. To nechci. Zabiju toho dolního. Teď zabiju toho horního. To mělo být jednoduchý. Dostal zásah do nohy. Aha, musím střelit dřív, aby mi to nezalítlo tak za obraz. Jo, a tady jsem někde chcí. Nebo nechcí. Tady jsem vlastně, já jsem tady všude byl. Co já se tady děsím? Tady si zavolám. Tak, 2,5 litru zase. A teďka už budu lítat, nebo nebudu? Doufám, že ještě ne. No sakra, asi jo. Ježiš, tady bude ten rozjezd. Kapka, dobrý. Já jsem nevěděl, čím se střílí, krucinál. Ten obraz jede hrozně rychle. Teď jsem myslel, že mi to sejme. Tady už to nevím s kratkou. Měl bych radši furt střílet, kdyby náhodou tam byl nějaký nepřítel, abych ho rovnou sejmul. Třeba takhle. Se mi to nepovedlo zrovna, ale sejmul jsem ho potom. Tyjo, tak teď jsem se odvážil hodně rychle jet. Jo, tady byly ty dva. Jsou prachy. Prachy, prachy, prachy. Mě nezajímají prachy, já chci přežít. Tady je konec. Já to přežil. Co jsem to dostal? Jakou kouli na bose. Ty bude boss, ten se smaží, ani nemrknu. No jo, když to říkám. A ještě mě se smažil, já jsem ani jednou netrefil. 9x, 8x, 7x, 6x, 50x ho trefit. 4x už jenom. Jo. Cípni, jedna rána. Je tu hej. Jak to, že mě jednou trefil a nezabilo mě to? Tím líp pro mě. Ty 83 tisíc bodů. Zase ho odváží někam do lesa. Za řekou, před řekou, přes lesy, skrz les mám jít. To je krásný překlad. No. Houby, modrý houby, jo. Co to má znamenat? Podíváme se tady do pařezu, nepodíváme, tak do křoví. Pták hnusnej. Do křoví jsem se díval. Musím se tady dívat do věcí. Co je tohleto? Je to díra. Nebo dřevo. To radši přeskočím. Vypadá to. Počkej, spadne do toho. Jo, to je díra. Tam plechovka spadne dovnitř. Králík. Co to mělo znamenat? Ale zase, to bude nepřítel, když jde zabít. Asi to budu radši přeskakovat. Ježišmarja. Co je tady to plechový? Plechová věc. Nevím, co to je. Asi se na to mám rozeběhnout. A skočit. Pták, pavouk, jak se to sakra jmenuje? To je had. Jdu pryč, nebudu tady zabíjet. Co když můžu? Nemůžu? Ne. Jo, to je choroš, tamhle to bílý. To železo, co jsem si myslel. To je zase nějaká bažina. Zásah. Zásah, no. A to mám jako tohle to jako nějak přeskočit. Co když vlezu do tohohle pařezu a teleportne mě to někam za to? Co to je tamhle? Tam se něco objevilo? Tam se něco objevilo a já jsem si to nevzal. Tady. Sakra. Krucinál. Tak mám skákat z toho? Ne, já musím se tady rozeběhnout a skočit odsáď. Tady vyleze králík. Tak vyleze tady. Tamhle nahoře je nějaký hnízdo. Kytičky rozkoumám. Já se bojím těch děr.
No, bojím se dobře. Sice nemůžu do nich spadnout, ale králík vyleze a zabije mě. No. S nějakou nesmrtelnost zase ještě. Tudy mám jít nahoru. To je naprosto jasný. Otoč se, ať tě můžu zabít. Co on klidně odjel? Proč já tady lezu po stromech? Já nevím, jestli to úplně nejlepší nápad. Tam bylo hnízdo, já zrovna spadnu. Určitě se dalo vyrabovat. A konečně. Jdu pryč! Mám koule na to jít hlouběji do lesa. Sleduj nás, pokud se odvážíš. Nebo pojď za náma. Já bych asi neměl jít nahoru, protože to se mi stane osudným. Vosy. Nejdu tam. Sakra, ta grafika se rozjíždí. Pták blbej. Nejhorší nepřítel je pták. No, a co s ním provedu? A tudy ani nemůžu. Jsem myslel, že tady to takhle... A teď už tudy musím. Sakra. Co dělají ty vosy? Oni třeba nic nedělají mně. Bože, by šli po mně. Králíku, co to tady na mě zkoušíš? Zkoušel a nevyšlo mu to. Tak to radši neskouší. Nevlezeš? Co zase tohleto? To střílí, to je zlý. No tady bych šel horem, já jdu dolem chytře. Víc jsem ho tam bombardoval. To opravdu vylez. Ne. Bude to střílet, i když je to za obrazem. Doufám, že ne. Abych ho mohl tohle oddělat. Tak. Tohle tady přeskočím. Já nevím, kde, vždycky, kde ta voda končí. Tohle je bezpečný, to mě zabíjí jenom nahoře, co to je za trpajzlíka. Telefon ve stromě. Dobrý. 96 tisíc. Pořád jsi tam? Dávej bacha. Dějou se tady divné věci. Na tomhle krku lesa, jo. Co to má znamenat? Dějou se tady divné věci, no to jsem viděl, že tady běhal nějaký divný ten trpajzlík. Králíci tady lezou z nor, což teda je normální, ale ne, že lezou po mně. Tak nemám rád. Otočil se tomu. Se stalo osudným a mně se málem stal osudný tenhle ten trpajzlík, no tohle bude horší. Nějaký přeskoky. Ještě pták do toho. Já jsem se nerozeběh. Zase nějaký přeskakování, to nemám rád. Tohle asi tady... Tady asi skončím. Nechci sejčkovat. Ale... To je zase hezký, to mi nepomůže. Kdybych šel tamhle do té díry, koupil jste 150 životů. Čas. Můžu si koupit čas. No, tak já si ho koupím. 50 korun jsem. No. Jakože by mi to k něčemu bylo. No, teď se tady musím tady na tom rozeběhnout. A neskočit moc daleko. Tady vylítne zase nějaký pták, ne? Já jsem do toho vlesl, já jsem se jenom krčil. Já jsem nechtěl.
nechci do exitu. Já nevím, jestli mě ty okna zabíjejí nebo ne. Podle mě ne, ale stejně se bojím. Ten debil. Já myslím, že chodí až nakonec. Proč zase myslím? Proč se tam nejdřív nepodívám? A zase od začátku. No, tak ty, před chvílí jsem měl ještě šanci a teďka už je to. Aj. No, málem mě zabili králík. Tady přilítne ten trpaslík. Tady jsem si mohl koupit čas, že jo? No, já si ho zase nekoupím. A já si ho koupím. Třeba na mě bude hra hodná, když utrácím. Ty složitý věci jsem tady přežil. A pak se tady takhle trapně zabil. Já jsem se rozebíhal. To vlastně nějak nevyšlo. Poslední život. No tak ještě před chvílí jsem měl šanci a teď už ji nemám. Poslední život je vždycky nejhorší. Další věc jsem zjistil, když pořád házím a teď držím dolů, tak on se neskrčí a pořád hází. Až když přestanu, tak se skrčí. To taky není dobrý. Jo. Tak teď už si čas kupovat nebudu. No, teď se mám rozeběhnout a skočit. No, tamhle, když ale se skrčím, a on mě možná nezabije, já se možná nemusím skrčovat. Voholil mi plešku. No, jenže teďka se rozhodně rozběhnout musím. Co to je tamhle to? Tam něco čouhá. To není nic zlýho. Já do toho vlezu. Já tam nemůžu. Hele, prachy se tady objevily. Proč jdu po prachách? Teď zabije trpajzlík. Kvůli tomu, že tady chci brát prachy. Já nechci, teď mi k ničemu nejsou. Tam byli jenom v prvním baráku. Tady je obchod. Není. Ježíš, zase pták. Ještě, že střílí do té větve. Tak, nevím, kde ta větev končí. Jo, tohle vypadá jednoduše. Takový hezký přeskoky, jakový se mi líbějí. Sakra. Měl bych asi spěchat. Měl bych přemýšlet, kdy se mám rozeběhnout a kdy ne. To je parchant, to je takový parchant. Jsem přemýšlel, že bych radši skočil dolů. Ale nechtěl jsem riskovat. 99 520. No, tak to bude asi všechno k téhle hře. Myslím, že jsem se dostal dost daleko. Příště bych se dostal určitě ještě dál. Ku podivu, je to docela dobrý. Ta grafika je taková docela šílená. Ale jo, dá se to hrát. Ale je hrozně potom otravný, když já se dostanu takhle daleko, tak pak to hrát zase znova celý. A pak tam trapně chcípat. Lepší jsou takový ty hry, kde už se to člověk na začátku naučí a už tam trapně nechcípá. Což ale do toho vlastně spadá i tohle. No. Kdybych nehrál jak lama na začátku vždycky, nebo když to budu hrát zase od začátku znova, tak bych tam už trapně chcípat nemusel. To ovládání je takový tuhý. Je tam hrozně špatný to, že ta postava dělá různé věci při tom padání. Já bych potřeboval, aby padala, no když nedávám na žádnou stranu, tak aby padala rovně dolů třeba. To by se pak dalo krásně přes ty plošinky skákat. Ale tady je to tak, že když jdu a skočím, tak ve vzduchu padám jedním směrem šikmo dolů a když chci ten směr ve vzduchu změnit, což jde, na druhou stranu, tak zase padám šikmo na druhou stranu. I když už nedávám do žádné strany. Takže trefit se na nějakou statickou plošinku je docela těžký. Zase na druhou stranu, když jdu po nějaký plošině a spadnu dolů, bez skoku, tak spadnu rovně dolů. Klidně můžu spadnout rovně. Takže jsou takové dvě věci, které by měly být podle mě sjednocené. A ideálně, abych padal teda rovně dolů.
A nebo šikmo, abych padal jenom, když dávám do strany. Tak to by bylo úplně nejlepší. Takový normální, bych řekl. Potom další věc, která je tam podle mě špatná, je to, že nemůžu padat skrz plošinky dolů. Jako vždycky se dělá tak, že když dám dolů a skočím, tak se propadnu tou plošinkou. To se tady neděje. Takže vy, když někam vylezete nahoru a chcete pokračovat zase zpátky dolů, tak máte smůlu. Musíte najít nějakou díru a když tam není, tak hold, nemůžete. Líbí se mi, že tam můžu prohledávat různé věci, popelnice, sbírat tam potom i ty, nebo no, sbírat, no, telefony a dostat za to body. Jsou tam různé minihry, některé až zbytečně propracované podle mě. Jako když tam skočím do té popelnice a jsou tam ty varhany, tak díky tomu skákání, padání šikmo a ještě tomu rozebíhání a skákání málo a víc je to hrozně těžké a vůbec to nevyplatí ta minihra dělat. Ale hlavně oni tam asi udělali jednou a víckrát tam už není. Taková docela složitá. To rozebíhání je taky takový docela, jako dá se s tím pracovat, to zase jo. Ale trošku to otravuje, že když se nerozeběhnu, tak pak skočím úplně jak chromej a nepřeskočím ani nepřítele, kterýho bych normálně přeskočil, což se dělá v krajní nouzi. V krajní nouzi ho potřebuji právě přeskočit velkým skokem, ale když nejsem rozeběhnutý, tak mám smůlu. To bych z toho možná odstranil úplně nejradši, abych skákal furt stejně. A potom je tam ještě skákání, že můžu regulovat výšku. Já si zrovna zreguluju výšku židle, když už o tom mluvím. A to je, že když krátce zmáčknu skok, tak skočím málo, když středně dlouho ho držím, tak skočím víc a když úplně dlouho ho držím, tak úplně nejvíc. Což je normální, ale problém je, že ještě do toho kecá to rozebíhání. Že když se člověk rozeběhne a pak ještě k tomu takhle skáče, tak ještě víc skočí všema těma třema způsobama. No a to je nejhorší právě, když se tam má přeskakovat ta kaluž toho voleje, kde ze zhora na mě hrabe ten jeřáb. No a já potřebuju skočit, když skočím málo, když se nerozeběhnu, tak skočím málo. Nebo bych musel držet díl, ale to zase skočím vejš a ne do dálky. Takže já se musím rozeběhnout, abych skočil do dálky. Ale zase nesmím držet moc dlouho, abych skočil, neskočil moc vysoko až do toho jeřábu. A když zase zmáčknu moc málo, tak spadnu do toho voleje. Takže to je taková opičárna, která otravuje spíš. A když se to člověk jakž takž naučí, tak pak už to jakž takž zvládá. Ale stejně je to věc, která akorát otravuje a k ničemu pořádně tam není. No, tak to by bylo skoro všechno, jo. Mám tam různé věci. Chtěl jsem říct zbraně, což jako jo. Mohl jsem si koupit pistoli, jo, to je podle mě k ničemu, je dobrý. Kdyby měla neomezenost střel, tak by byla super. Ale když má jenom 10 střel, tak k čemu to je? To nevím, možná nějaký jiný level, ale tady, co jsem byl, tak jenom tím, že jsem s tím šetřil, tak kvůli tomu jsem chcíp. Takže radši plechovky jsem měl, pak jsem vůbec nic nekupoval, protože to podle mě nemělo moc velký vliv nebo význam, ale asi jsem udělal chybu, protože teď si vzpomínám, že jsem tam někde mohl koupit štít, což by znamenalo, že mě může někdo trefit. Pravděpodobně tamhle nahoře ten zaměřovač, jak je nahoře, jak jsou ty dvě nuly a ten zaměřovač, tak možná si říkám, že tam by se mohl objevit ten štít, kolikrát mě můžou trefit třeba. Občas se mi totiž stalo, že jsem něco takového měl. Nevím teda, jestli se to tam ukazovalo, ale rozhodně někdo mě trefil a nezabilo mě to. Potom tam mám třeba nesmrtelnost, chvíli, dokud nedohraje muzika, to je taky dobrý, nebo že se zmenším, když vyhraju tu minihru s těma plechovkama, zmenším se, jsem trošku rychlejší, se mi zdálo, a nemůžu házet ty plechovky, takže se nemůžu bránit, ale zase žiju tak dlouho, dokud mě někdo nezraní. Pak se zase zvětším a pokračuju dál, nestratím život. Takže to je taky dobrý. Takže jako ono je to vlastně docela propracovaný. Je tam hodně věcí. Můžu různé věci zkoumat. Neznamená to, že když v nějakým stromě nebo v popelnici je díra, že tam opravdu něco je. Ale musím to zkusit a když tam něco je, tak to můžu využít a koupit si, co tam mají. Když na to mám a když to chci. A pak jsou tam ještě zkratky, buď zase popelnice, nebo aspoň tam, kam jsem se dal,
tam, kam jsem se dostal, tak popelnicí se můžu procpat, že do ní vlezu a vylezu někde dál v tom levelu. Nebo samozřejmě můžu vylíst někde zpátky. Asi, možná. V těch stokách se mi to asi myslím, že stalo, že jsem vylez zpátky. Takže to se může stát. No a v těch stokách mi to hodně pomohlo teda, protože jinak, když nechodím těma zkratkama, tak tam jsou nějaký takový těžký pasáže, kde někdo skáče, střílí a já mu do toho, a je docela daleko, takže se dá blbě trefit tou plechovkou, nebo do teďka nevím, co to je, co to házím. Takže když jsem vlez do té roury v té stoce, tak jsem prolez někam úplně dál do levelu. Myslím, že dokonce třikrát jsem takhle poskočil. A byl jsem hned, skoro hned na konci, takže to bylo fajn. Takže ta hra má spoustu věcí. Ani se to nezdá. A je docela promakaná. Ta grafika je samozřejmě, řekl bych, že hrozná. Protože, ale ono na tom Linksu, v tomhletom rozlišení, to má hrozně malý rozlišení, takže na tom něco vymakat těch barev tam asi taky nebude moc, takže nevím, jestli na to znám nějakou hru, která by měla opravdu hodně barev. On je to takový ručně kreslený, no. Ty ptáci mě tam štvali úplně nejvíc, protože jak se objeví pták na té obrazovce, tak vy buď musíte rychle běžet dál, abyste ho podběhli a nemohl na vás hodit tu bombu nebo co to vází. A jakmile už chvíli přemýšlíte, co tam asi bude, protože tam na vás něco může čekat, tak už je zase nebezpečný to probíhat, protože on ji za chvíli bude házet. Jo? Takže zase se spíš vrátit, zkusit ho sestřelit, nebo počkat, až tu bombu hodí, pak to podběhnout a on se ještě může otočit a jít zpátky a bombardovat vás zase. Takže je lepší radši se snažit ho zabít. A tak dále. Takže ty ptáci byly úplně nejhorší podle mě ze všeho. A druhá věc, která, nebo další věc, která mě na tom ještě štvala, tak je to, že když já najdu někde nějaký vchod do nějakého obchodu třeba, bylo to v tom levelu s tou dírou v tom bordelu, v tom šrotu nějakým, už u konce, tak tam byla kočka a střílící nepřítel, já jsem je zabil, vlez jsem do té díry, tam jsem si něco koupil nebo nekoupil, vlastně nekoupil, že jo, já jsem si říkal, že už tam nepolezu, že tam blbost nějaká. No a když jsem vylez, tak ta kočka a ten střílecí nepřítel se tam znovu objevili. A jelikož já už jsem nešel spodem, ale byl jsem v jiný úrovni, tak jsem toho stříleče nedokázal zabít a sejmul mě. Takže kdybych tam nelez, tak by se to nestalo. Takže tohle respawnování těch nepřátel, když já vylezu z nějakého obchodu, to je taky podle mě špatný. Když už jsem je jednou zabil, že jo. A úplně nejlepší by bylo, že když někam vlezu, tak oni zmizejí. To bylo taková. Byla by to taková pomoc pro toho hráče, že když dokážu někam vlíst a na obraze jsou nepřátelé, tak všechny ty nepřátelé, co tam byly, tak by zmizely. Ve hře jsou i různý bonusy, že když někde něco proskoumáte, tím, že dám nahoru a kouknu se do toho, jako, tak se někde něco může objevit, anebo tam byl jeden strom v tom vrakovišti a tam stačilo jenom vyskočit a hlavou drcnout do jednoho místa a tam se objevily prachy. Takže takhle se taky můžou objevovat. A ještě v tom lese, tam škoda, že jsem to nestihl, tam jsem taky něco proskoumal a objevilo se mi něco červeného, ale nevypadalo to jako pytel, možná byl, nevím. No něco prostě zvláštního podle mě. A nestihl jsem to vzít a zase to zmizelo, takže nevím. No takže na první pohled bych řekl, jo a taky, ta logika, jo, je trošku pokulává, logika v té hře. Nebo spíš v tom příběhu, že mi ukradnou psa. Zvířata asi. Zvířata mi ukradnou psa. Pak proti mě bojují i psy, nebo aspoň to vypadá jako psy, ty střílecí v klobouku. A na konci prvního levelu proti mě pošlou tank. Psa v tanku. Tak to je trochu jako moc. Ale to je takový úsměvný a vůbec mi to jako nevadí. Ty bosové jsou docela lehký. Takže je to taky dobrý. To není nic hardcore. Ten první jenom střílet ho do hlavy včas, ani jsem nemusel nikde nějak strašně taktizovat, jenom prostě vyskočit a ve správný moment vystřelit. Nemusel mě ani přejíždět tím tankem, stačilo být úplně u kraje obrazovky, takže dobrý. Bylo by docela blbý, kdybych tak dlouho hrál, to jsou 3 levely, myslím, musí člověk hrát, pak se dostane k bossovi, ten by ho přejel, zesmažil 10 způsobama, tak pak už by mě to nebavilo. No a druhý boss bylo zase
Tam to bylo, před tím druhým bossem to bylo ještě docela těžký, to teda zase jo. Tam jsem dostal nějakou ponorku nebo vznášedlo, nebo co to bylo. V kterém jsem musel ten poslední level projet. Což by bylo v pohodě, kdyby se to normálně ovládalo. Jenže ono se to rozjíždilo. Takže já jsem dal třeba doprava, že se chci rozjet, když jsem stál. A ještě ten obraz se posouval strašně rychle. Takže já jsem se chtěl rozjet a teď ono dlouho se to rozjíždí, než to nabralo tu rychlost. Naštěstí to aspoň brzdilo hned, takže se s tím trošku dalo, nebo rychle, no, trošku se s tím dalo pracovat. Ale to rozjíždění bylo hrozný, protože ten obraz, jak se rychle posouvá, a teď tam kodějí ty nepřátelé, třeba padaly tam ty kapky, a nebo ty vodotrysky se tam objevovaly. Teď já jsem si to potřeboval načasovat, aby, jak to zmizí, tak abych to rychle prolít. No jenže, když ono to zmizí a já dám do strany a ono se to rozjíždí a sotva, že jsem zatím zajel za to, tak to hned vylítlo. Tak to bylo dost těžké. Ale nakonec, když si to člověk i takhle, že nemusel jsem to vypočítávat dopředu, jakože teď už to asi přestane, tak já ještě, když už to tam stříká tu vodu, tak už teď začnu a jakmile se teprve rozjedu, tak to přestane akorát a já projedu. Což jsem sice taky zkoušel a byl to dost nebezpečný, ale šlo to udělat i tak, že jakmile hned to zmizelo, tak jsem hned co nejrychleji dal do strany a jen tak mi to vyšlo. Takže to bylo takový dost nebezpečný. Ale blbý je, že na to člověk nemá moc času, že se to nemůže moc načasovat, protože jak ten obraz rychle jede, tak maximálně dva pokusy má člověk. Že jednou to tam na začátku někde kape třeba ta voda. Ta voda, ještě ta by šla, ta kapala, no častějiš, dvakrát, možná třikrát taky, no. No a pak, když už to nestihne, tak stejně ten obraz už tam dojede a nevím, co by se vlastně stalo. Asi by mě to táhlo sebou, no. Takže by mě to natáhlo do těch kapek a do všeho a zabilo. A do toho tam dávali ještě tyhle ty normální nepřátelé, který tam ještě ke všemu skáčou a střílej po mně. No takže to jsem tam jen tak vystřílel, ani nevím jak. No a na konci ten boss, myslím, že měl 10 životnost, takže jsem ho musel 10krát trefit, což ku podivu šlo docela lehce, anebo jsem měl štěstí, protože on tam docela lítal zběsile a hlavně jsem viděl, že mě jednou trefil a nezabilo mě to, jenom jsem zablikal, tak nevím, jestli mi to normálně vzalo život, což asi ne. A jestli jsem měl, nebo jestli jsem měl nějaký štít, což na to bych si spíš vsadil. Že kdybych ten štít neměl, tak by mě zabil a možná bych se nedostal, kam bych se dostal. No, potom bych ještě mohl zmínit to, že některé levely jsou do výšky dost, což je dost nebezpečný, protože když tam vyskáčete a najednou vám něco spadne na hlavu, třeba od ptáka rovnou, tak já jsem radši do té výšky vůbec nelez a snažil jsem se držet dole. A zase jsem se okradl o spoustu věcí, co jsem tam mohl mít, no. Ale bál jsem se. Takže jsem se držel dole. No, takže... Jo, ještě k tomu příběhu. Ty zloději, co mi ukradli psa, tak mi neustále dávají nápovědy, kam mám sledovat, že jo. A... No tak je to prostě hra. Normálně, kdyby mi někdo v tanku ukrad psa, tak odjede a už se mnou nebaví. Jo. No ale myslel jsem podle prvního obrázku, že to nebude dobrá hra. A nakonec docela bych řekl, že v pohodě. Takže dobrý. Takže to by stačilo k této hře a já ji teda vypínám. Připravím si tady losování. Můžete se podívat zase tady na ten web. Připravil jsem trošku vylepšenou stránku, kterou tam mám. Je tam i podpora na Patreonu. Přidal jsem tam nějaký odměny. O tom ještě budu natáčet nějaký video. Že byste si mohli nadiktovat hru, kterou mám hrát. Případně zvýšit šance toho, z jaký platformy se bude hrát, takže tam se na to můžete podívat. A já jdu losovat teďka, co bude příště. Takže z čeho? A bude to
z hracích automatů. Tak to bude nějaká kratší hra. Hrací automaty. A to Firehawk. Myslím, že je to letadlovka. A dva náhradníky. Riot City. Něco mi to říká. Asi něco s autama. Gaia Crusaders. To je, myslím, mlátička. Takže Firehawk, jo. Takže budeme lítat letadlama. Mám takový pocit. Možná... A nebo to taky může být něco úplně jiného. Ale myslím, že ne. Takže uvidíme. Tam se ale daleko asi nedostanu. Protože oni ty letadlovky Core, tahle bude nějaká starší, jestli je to letadlovka, tak ty jsou docela těžký a jen tak člověku nedovolí se dostat někam do velké vzdálenosti od startu. Že? Core to dohrát. To musí být člověk už expert. No, takže uvidíme. Takže příště Firehawk.